Ahoj, tady Korejmach. Chtěla bych vám v tomhle díle říct, jak si můžete najít svůj osobní živel. Já mám samozřejmě živly vypsané v mojí knize stínů, jednotlivě s různými poznámkami, ale dneska v části, kde se budu zabývat tím, jak vlastně se cítíte, jaké máte rysy povahové a charakteristiky, tak budu vycházet z cesty čarodějky, ve které jsem si dělala jedno velmi pěkné cvičení, ale nechtěla jsem se ho přepisovat do své knihy stínu. Takže, živly máme čtyři, už jsme si o nich povídali, jsou to oheň, voda, země, vzduch. A jak přijít na to, jaký je váš živel? Tak nejdřív si můžete zkusit pracovat s živlem, který odpovídá vašemu slunečnímu znamení. Když si najdete svoje astrologické znamení podle data narození, tak každé znamení se přiřazuje k nějakému živlu. Je to beran oheň, bík země, blíženec vzduch, rak voda, lev oheň, pana země, váhy vzduch, štír voda, střelec oheň, kozoroh země, vodnář vzduch a ryby voda. Tak můžete si podle toho astrologického znamení zkusit ten živel, který se k němu řadí. A potom, pokud budete mít k astrologii bližší vztah a vypočítáte si celý svůj horoskop, tak se můžete podívat na to, který živel ve vašem horoskopu převládá a zkusit si ten živel. V mém třeba převládá oheň, takže to nemusí úplně korespondovat potom s tím, co si vyberete. Potom se můžete podívat taky na svůj čínský horoskop, ač tam je prvků 5, tak vám může padnout vlastně z těch 5 země, voda a oheň, takže můžete přihlédnout i k tomu. A kromě toho se určitě můžete podívat na svoje vlastnosti. Nejdřív říká se, že takové ty emocionální nebo ty temperamentní prvky tak se dělí tak, že k vzduchu patří sangvinik, k vodě melancholik, k zemi flegmatik a k ohni cholerik. Ale různé zdroje to uvádějí v různých kombinacích, takže se na to nedá úplně spolehnout, ale můžete si zkusit třeba takové cvičení, že ve chvíli, kdy uvidíte nějaký dav, nebo budete vědět, že se bude skandovat někde na náměstí, nebo bude nějaký koncert, tak se zkuste do toho davu nějakým způsobem dostat a uvidíte, jak se v něm budete chovat, když se budete potřebovat dostat z jednoho místa na druhé. Je to tak, že vzdušní čaroděj většinou ten dav obejde. Pokusí se vyjít ven a obejít třeba to náměstí a dostat se na druhou stranu okolo. Vodní čaroděj propluje mezi lidmi, bez toho, aby do nich vrážel, tak se jim prostě vyhne a propluje, jako voda proteče. Zemský čaroděj si prorazí cestu, případně rameny trochu někoho omlátí, ale prostě projde. A ohnivý čaroděj tak přirozeně budí jakýsi respekt a lidi mu v podstatě uhýbají, takže ten taky jakoby projde skoro jako ten zemský čaroděj, ale lidi mu uhnou, takže taky do nikoho nevráží. Takže to je takové jednoduché cvičení a teď bych se podívala na jednotlivé vlastnosti, které vás můžou připodobnit k nějakému živlu. Takže co se týče živlu vzduchu, tak živel vzduchu souvisí s psaním, hledáním starých cest, se studiem, cestováním, hudbou. A vzdušní čarodějové mají rádi jaro, barvy jako je modrá, pastelové barvy, stříbrná. A nejvíce činní jsou při východu slunce. Ovládají z pěti smyslů ovládají čich a sluch. A jejich vlastnosti jsou například flexibilní, inspirující, logičtí, intelektuální, přesní, nepředvídatelní, provokující, samotářští, hudebně nadaní, expanzivní, explicitní, technicky uvažující, vědecky smýšlející a drsní. Tak to by byl živel vzduch. Pak tady mám živel vody. Živel vody vlastně se pojí s plodností, se sněním, s intuicí, emocemi a léčitelskými schopnostmi. Preferují jakožto roční období podzim a denní období západ slunce. Mají rádi modré barvy, zelené, ale taky černou a bílou. A
ovládají chuť. Se nějak zadrhávám, jak je ještě ráno. Tak, jejich vlastnosti jsou umělecky založení, empatičtí, pasivní, citliví, vnímaví, nepředvídatelní, mají sklon ke zmatenosti, zasnění, nerozhodní, pochybovační, nevyspytatelní, tajemní a romantičtí. Celá já. Potom tady mám živel země, který představuje stálost, tvrdohlavost, sílu, schopnost ochránit, taky hojnost a plodnost. A čarodějové, kteří pracují se živlem země, jsou takový ty green witch, nebo kitchen witchery, takový ty, co mají rádi kameny a byliny. A z barev si oblibují většinou černou nebo přírodní barvy, ale taky stříbrnou. Jejich oblíbeným obdobím může být třeba zima. A jejich oblíbenou denní dobou je půlnoc. Ovládají hmat a jejich vlastnosti jsou výkonní, pečliví, opatrní, sexuálně naladění, rozhodní, tvrdohlaví, estéti, bojovní, stateční a spolehliví. A poslední tady mám oheň, který vlastně Lady Angelus uvádí jako první. A ohniví čarodějové mají rádi třeba tanec, sexualitu a jsou schopni léčit pomocí očištění. Taky jsou schopni dělat ochranu, zaklínadla velmi dobře a taky kouzla na odvahu. Preferují barvy červené, oranžové, žluté, jantarové a taky bílou a zlatou. A jejich oblíbeným obdobím je léto a časem během dne poledne. Ovládají zrak a jejich charakteristika je spontánní, optimističtí, plní života, vášniví, hluční, otevření, vznětliví, okázalí a někdy taky krutí. Takže to by byly vlastnosti. Můžete si udělat takový seznam svých vlastností a pak je hledat mezi těmi, které jsem vám uvedla, jestli na vás budou sedět nebo ne. Každopádně je dobré projít si všemi živly a zkusit si pracovat se všema. Vyražte třeba do přírody a tam se pokuste soustředit meditačně na zemi, vodu, vzduch a oheň. Takže se dotkněte stromu, přijděte k potůčku, nechte se ovanout větrem někde na kopci a podívejte se na slunce během poledne třeba a projděte si pocitově, který ten živel vám nejvíc sedí. A až si ho zvolíte, tak budete moct pokračovat v kouzlech, která pasují k danému živlu. Tak jo, budu se těšit příště.